Monaco Grand Prix je hra na Dreamcast. Je to hra na přání od Ken Citrama. A já předpokládám, že to budou nějaký formule. Ještě je potom druhý díl. Takže asi to bylo úspěšný. Ještě se to rozbaluje. Ono to má zase gigabyte. Jsou hrozně obrovský hry. Teď se to ještě bude dlouho tady aktivovat, protože jsem to opět zase nezrychlil. Očekávám nějaký video z reálných záběrů. Tak to bude renderovaný. To je ale lepší, aspoň tam vidím něco nového než jenom realitu. Dramatický záběry, zpomalený. Nějaký vykulený z toho teda. Už se mu promítá život před očima, asi to nepřežije. To je za drama, tohleto. To vypadá to jak nějaký Fallout spíš. Zajímavý teda. To takovýhle intro jsem nečekal. Teď nemáme žádný volby. Tak pro jednoho. Simulace, retro. Tady nějaká konfigurace. Takže tamhle máme měnění pohledů, zrychlení, nařazení. Já doufám, že tam budu mít automatiku. Zadní pohled, zatáčení a pohledy soupeřů a brzda. Tak dáme asi to první. Single race, šampionát. Tohle je nějaký pilot. Si vyberu podle vzhledu té formule nějakou zajímavou. Tak jedna. No tak si mám tuhle. Austrálie. Jo, to jsou mapy. Neboli San Marino. Monaco, to je ve městě, ne? Španělsko, něco lehkýho. A proč jsou tady, tady jsou názvy zemí, kde ty tratě jsou, ale nejsou tady názvy těch tratí. Německo, to je ten, ne. No, a nevím. Nürburgring to není. Nevím, ale věděl jsem to. Tak třeba tohle tam dáme. Nějaký nastavení. Jo. Kilometry hodině chci, řazení automatický, počet nepřátel 21, to se nejbí. Startu z prvního, jo. Dílka krátká. No tak jdem na to, jak to odstartuju, tam je nahoře asi. Takhle. Tak se na to zvědavý. Je potřeba jenom plyn, brzda a zatáčet, no tak to je jednoduchý. Ještě budu potřeba poladit ten pohled, kam mě to posadí, jestli na vlastní oči, tak už je to zase takový vážný.
chci odmáčknout. Přece nebudu čekat 3 hodiny. Tak no tohle pohled dobrý. No, počkejte. Já jsem ještě ne... Ten zvuk skoro není slyšet. Moment. Jak to, že tady nejde nastavení? Já chci muziku dát dolů. Jediný, co nejde, je nastavení a to je to jediný, co chci. Je to možný? Ježiši, teď jsem to měl střihnout rovně. Je to ta arkáda. Se mi vbalili kola pískem, no. Už jsem zase ve hře. Vůbec nebrzdí. Potřeba z 300 na 10. Během vteřiny. Mám zelený kola zase, ta prčic, koukám na barvu kol a... To je docela doba, než se to vojede zase. Už to mám vojetý, už mám zase černý kola. A ta muzika mě tam otravuje teda. Ne, že by byla špatná, ale v závodních hrách jako nepotřebuju muziku. Pěšně se propadám, no jsem na 9. ještě, to ještě jde, na to jak hrajou, tak je to dobrý. No to jsem přesně nechtěl, jsem ho nechtěl moc objíždět zleva, abych nevjel do pole, no přesně to se stalo. Mě ještě zajímalo, jestli tady funguje, už konec, není. Tady to chci stříhat rovně. Jestli funguje ten vzduchový pytel za nimo. Jestli to mám vůbec zkoušet využívat, ale tady v arkádě určitě ne. Ten 20. ještě dva jsou za mnou. Kde je nějaký počet kol? To tady vůbec není. No, koukám na počet kol a takhle to dopadlo. No, už jsem konečně poslední, tak jsem to dokázal. Skončila muzika. Ještě něco tam hůhla. Neskončila. Čekat. No furt to nejde. Aspoň tohle bych mohl předjet, ne? No, to je ten můj kolega. On je taky zelený asi. Nevím, nemůžu ho zkoumat teďka. O, já jsem nevyjel. On točí strašně pomalu tím volantem, to je hrozný. On plnej rejt a on než to otočí. Takže je to jeho vina. 21 místo. 20. Škrábu se nahoru. Co je tenhle stej mota? Žlutej, toho bych ještě taky mohl dát. Dělej, přidej, ježišmarja, to je škoda. No a druhý kolo to vidím, ale z kolika? Doufám, že to není nekonečno. Teď jsem tam navolil krátký závod. A co ty čísla nahoře dámhle vůbec? Jako když mi to dojde a včas nedojedu, tak je konec? Bych tady jezdil věčně. Asi jo? Checkpoint, doufám, že to zkracuje aspoň, nebo něco takovýho. 3 kola zbývají, teď to tam čtu. Teď mě to vyrušilo, no. Já jsem mám vůbalený kola trávu. No, to chce praxi, tady to se naučit, ale to by šlo. Jak moc se má brzdit a tak, kde se má přidávat, aby mě to nevyneslo. Ještě se to naučit na těch jednotlivých tratích. Je tady naznačená ideální stopa, kterou já vůbec nedržím. Taková ta čmouha na silnici. Od gum, kde jezdí všichni. Sice občas tak nějak publikává divně, ale to bych spíš přisknul tomu emulátoru.
Až tam mám ten, jo, už tam něco se píše. Ten pruh. 340 jedu, ani nevypadá. Rovně, tak se mi to líbí. To jsou moje oblíbené věci, že jezdím takhle v těch... Oni tam udělají tak blbě křivou silnici, že já to beru rovně a hotovo. Krucina, tohle nebylo dobrý. Což já jsem 16. jo, kde jsem to vzal? Asi všichni byli v boxech, ne? Poslal jsem ho na výlet trošku. 15. Ježišmarja, mě dochází opravdu ten čas. Tak jdeš na výlet? Aha, tak takhle jsem se dostal na ty lepší místa, už to chápu. 14. A to je stejně strašně moc furt. Ten první bude někde za mnou už. Já to asi nedojedu, když mi docházel ten čas. Machroval, že ho mám dost. A ono prd. 13. Abych nevedl ty ideální stopy. Ne, to radši nebudu jezdit ideální stopou, nebo nebudu jezdit vůbec. Takhle se tudy jezdí, tak. Hlavně nezatáčet, když jsem v bahně. No, taková ideální stopa tohleto. Není ani neodměněný nějakým pořádným časem, že bych nabral. 12. jsem. No, to už nevytočím, musím to vzít bahnem. Takže jak mám ty obalený kola, tak ono to určitě blbě sedí potom. Si pamatuju z PlayStation 1, jsem tam měl nějaký formule. Tam to bylo taky pěkný. Jsem projel trávou, oni se mi zazelenili a pak to chvíli kouzalo. Hurry up, co mám asi dělat, když mám plný plyn. Já to nevím, už to vidím. Už mi to tam odpočítávalo smrt. No tady on prostě netočí tím volantem, já mám plnej doleva a on jede do zdi. Někdo už vyhrál. 11. jsem. No a najíždím si úplně z blbý strany, to už jsem viděl, že to ani... Jsem to vytočil, ku podivu. Sám už jsem se v duchu potrestal tím, že vyjedu do bahna. Bych mohl dojet aspoň, ne? A dobrý. Už jsem nakonec dojel. 11. No a kdybych tam nedělal ty blbosti, tak by to šlo. Šmitke na prvním. To neznám. Nejsou nějaký vymyšlený. Nikoho z toho neznám. To asi budou vymyšlený lidi. Tazaro. Katsuoka. Počkej, takhle to odmáčknu nějak normálně. Je to. Asi nejde. Asi opravdu musím přestart a quit, jo, takhle divně. Nevím, to se mi moc nezdá. Takže tyhle jsme vyzkoušeli. Zkusím se nějak zpátky. Zkusím simulaci. Ale moment, já tam ten zvuk potřebuji vypnout. Nebude tady něco jiného? Konfigurovat. Támhle jsou zvuky. Muzika. Okamžitě vypnout. Tak. Motor. Máme naplno. Hlášení a nějaký zobrazení vepředu. Což je přední zobraz. Zobrazení. Malý nebo velký? Dáme velký. Nevím, co to je, ale bude to naplno. Tohle je hýbání obrazem zřejmě. Musím se startem pryč asi. Savé, ano. Ježišmarja. To se jdu na kartu. No, aspoň to ukládá docela rychle. Tak. Takže amatér, profík, expert, amatér. Jedna trať, Grand Prix. Nevím, jaký je rozdíl mezi Grand Prixem a šampionátem. To
Tady je jenom 5 kol a tady je Austrálie 5 kol. To je asi jedna trať Grand Prix 5krát. Nevím. Takže dáme single. Beru si někoho jinýho. Třeba tady červenýho Schmidtkeho, ten byl první. To je asi náhrada za Schumachera. Aby byl, měl podobný jméno. A je taky trošku do červená. A trať dáme... něco... Není to Hockenheimring. Nevím. Ale je to jedno. Tohle rozhodně nechci. Tak třeba tohle. Nebylo to náhodou to, co jsem měl teď. Co jsem měl teď, sakra? Je, tak to si musím říct úplně něco jiného. Třeba tohle. 7 kol, to se mi zase nechce. Šestkou. Není tohle Suzuka náhodou japonskou. Hele, to bude asi Suzuka. Tak dáme tohle. Japonskou. A ani tady to nenapíšou. Tak oni nenapíšou nejenom, že názvy těch pilotů, ale ani názvy těch tratí. Tak proto to tam nepíšou. Aha, už to chápu, no. Protože prostě nemůžete říct, že tohle je Děčín třeba. To je zákon, to je zakázaný, to se vlastně nesmí říct, když vidím Děčín, nesmím to tam napsat. Pakárna. No počkej, já jsem se podíval na to. A když se podívám na tohle, tak co? Co mi o něm řeknou, když mi o něm nesmí nic říct? Že v 91. začal jezdit, jo, nebo co? Tak odstartuju to. Neodstartuju, tady se ještě něco řeší. Já si to rozšteluju. Ale počkat. Lineární zatáčení nebo nelineární? Co to znamená? Takže to zatáčí furt stejně, anebo potom zrychleně asi. To bych určitě potřeboval to druhý, takže já si to navolím. Si navolím nelineární. Počkat. To asi nebude zatáčet vůbec, ne? Tohle obrázku. Prostě si to změním. Tam ten zatáčel blbě tím volantem. Brzdy. Vepředu víc, to je dobrý, aby to neházelo hodiny. To udělali dobře, to jim nechám. Převodovku, do toho jim rabat taky nebudu. Co je tohle to? Pneumatiky, jo. Měkký. Necháme. Palivo. Tam mě šetřej 20 litrů, jo, tam mám. Jen budu věřit. Že to udělali dobře. Ježišmarja. Otáčky, jo. 17 500. Šílený. A tak já si to zvýším. Reliability, co to je? To je asi, že se mi to oddělá víc. Jako výdržnost motoru minus 40% určitě. Když jsem... Tak jo, tak zaplatěj to potom oni. Budou rádi, že vyhraju, tak... budu platit. Tlumiče nebo pérování, to tam nechám, co je tohle? Ne, tak tohle je pérování. Tohle je tlumič, jo. Asi jak moc to tlumí. No, nebudu do toho hrabat. Natočení kol. Vejška. A zase nějaký tlumiče. Troje tlumení kol. No, necháme to bejt radši. No, to dopadne špatně. Všechno nechám radši bejt. Hlavně jsem si poštoval ten motor, jo, aby mi pořádně fungoval. Takže mi odejde hned na startu. A teď už stačí. No teď dojedu poslední, protože to je simulace, takže to bude házet hodiny úplně všude a furt. Hned na startu hodím hodiny, protože jsem to tak vytunil, že to bude furt hrabat. No, teď ten rozplizlej obraz to mohli vychytat. To by šlo. Slyším motor? Tak, už. To ani nehráblo.
No ten zvuk teda nic moc, je taková naštvaná moucha. Asi jsem to zatáčení neměl měnit. Tohle zatáčí snad ještě mý. No co s tím musím zžít trošku. Mám někde ten otáčkoměr. Já bych si rád... Přestaňte s těma zatáčkama. A až budu poslední, tak to bude za chvíli, tak pak začnu si přepínat pohledy. Co ten tady blbne? Teď tě takhle někdo může přejet, prosím tě. Už jsem 14. už se mi daří. To vůbec nezatáčí. Všichni jsou v protisměru, to je hrozný. No to nezatáčí. Je, zlatý to minulý zatáčení, já si to musím předělat. Ale počkat, tak když už to chci kvitat. Aha, tady mám pohled ještě ze zhora, to je taky lepší, akorát se trošku hůř ovládá, ale líp se na to kouká. Líp, víc toho vidím. Na vlastní oči to nevidím nic. Tady, chci otáčky vidět. 17 tisíc. Dobrý. Dobrý otáčky. Sakra. Tohle nebude lehký. Asi tam vrátím tu arkádu. Tohle jako je nejzajímavější, nebo... Pohled, ze kterého je vidět co nejvíc, no to se nedá. Taky to tam mohli uhrabat, to je samej hrbol. Možná tam řádějí krci, jako u nás na zahradě, to je různý po té zimě. Taková rovná zahrada to celkem byla. Teď je z toho tankodrom. Co je? Tom to neřadí, tu už jedu na max, jo, nebo co? Já jsem měl šáhnout i do té převodovky, jak na to koukám. Ježišmarja, tak to je nějaká zkratka. Zase tenhle ten nebezpečný člověk. Ani zabít nejde. No, takže tohle ne teda. A tady to nastavení je... Moment. To je už je třetí menu. Já jsem chtěl to nastavení tam ještě vyzkoušet. No tak není tak nic, no. Tak simulaci tam dát nebudu, tady to prostě za prvý. To nezatáčí, to je sice tím, jak jsem to poladil asi. Ale za druhý prostě tam strčím kolo do hlíny a je to. Takže podívám se na retro. Tady budou ty rakve pojízdní. No jo, to vůbec nechápu, jak tohle někdo mohl vymyslet. Když se převrátí, jak si urve hlavu hned. Kdyby aspoň tam jako zales, aby si ji neurval, ale on z toho takhle čumí. To nikomu nevadilo. Tohle má pěkný vejfuky, to chci. Takový letec. I toho letce si vemu. Co je tohle? Co můžu nějak editovat? Počkat, tam nějaký edit? No takhle. A co ta tráť? To je jenom jediná tráť. Green Hell. A je, to nezní dobře. Co ta garáž? Natankovat palivo můžu. To je všechno, co můžu. Nastavení. 7 nepřátel? Jenom. Realistický soupeře. Nebo stejný jako já. To by bylo dobrý. To by nikdo nevyhrál. Necháme tohle. Počkat, tam ještě bylo něco. Pozice je první. 10% skol. A tady nic, že jo, tohle je klasika. No. Tak tady moc voleb není. Jsem na to zvědavej. Nebo opravdu vypadá, jak že vylez z letadla a nasednul do tohle. Vypadá úplně stejně, akorát místo křídel to má kola. No už je lepší zvuk tohleto. Čekat, odmačím to. Otáčky nic moc, podle zvuku. Modrá rakev. Ježiši, co to je? Vítě jdu 30.
A jedu si na houby teďka, protože to... Tady chápu, že to víc nezatáčí, protože ty kola nemají tento tolik prostoru. Už jsem poslední, hurá. Už je to dobrý. Ježišimaria. To ještě horší než ta simulace. No a teď se ale podívám, až hodím další hodiny. Kolik jedu, jakou rychlostí teda. Přijde krajně nereálný teda. Jedu 30. Stovku. No tak teď jsem se zrovna rozjel. No. 150. 60. Sakra, já nemám světla, nic tady nevidím. Oni jsou tam po bocích světla. To vůbec, ale vůbec nezatáčí. Čím tam dávám další ty módy té hry, tak tím méně to zatáčí. Lidi sebevrazí tam stojí na kolejích. To vidíte, jdu stovkou. To nějak přehnali, ale je tady u toho. Já ani nezatočím. Já neodjedu ani jedno kolo. A tady to prostředí je teda takový hrubý dost. Co to tady lidičky? Abych je zkusil přejet a ono to zase nepůjde. Ani stovkou nejedu. A 70 a jedu smykem. To snad ani nejde. Já už jsem ujel kolo. Jo. Jsem v životě nebyl, ne? Nějaká lesní cesta, nebo luční. Akorát je zazděná betonem, no. Jsem se tam chtěl projet. Tady nepustí. Tady mě pustí. Sakra, to je moc. Tam mě nepustí taky. Já bych chtěl vyjet někam. Tady bych mohl doleva. To jsem mohl zkusit, sakra. Takový průzkum, to jsem vždycky proskoumával na PlayStationu. Ideálně najít teda nějakou chybu ve hře. Nějakou chybějící kolizi, aby mě to pustilo někam jinam. Mimo tu hru. Abych se mohl někde projet, a ne jenom po cestě. To chci taky vyzkoušet. A mě bych rád ujel aspoň jedno kolo. Prostředí se tady docela mění teda. Zase nedá ovládat. A že bych tady... Jo, tamhle mám palivo 14 litrů ještě. Až mi to dojde, tak... Mělo být nějak vtipně jako udělaný. Že tady mi asi nedojde, protože já tady koukám do protisměru. Teprve 6 litrů jsem vyjel. Kdyby to zatáčelo, tak by to třeba... Tak by to aspoň zatáčelo, ale jelo by to furt rovně, no, tím smykem. No, to ani nezatáčí. Tady to rozhulím. Už jdu 200. Držel jsem celou dobu plnej doleva. A jelo to rovně. Normálně to jelo rovně. Ani se to nesnažilo zatočit. Jenom jsem neubral plyn a nebrzdil, no. A čekal jsem, že aspoň těma kolama člověk zatočí a pojede to smykem, ale ne. Je, tamhle bylo asi depo. A ujel jsem jedno kolo. 13 litrů ještě, no to nevyplýtvám nikdy, ale chci si tady vyjet na výlet někam, na houby. Tam jsem viděl takovou odbočku a ta byla daleko. Kdybych tady jel trabantem, tak prostě se předjedu, protože bych nejázel hodiny. To všude označený těma kládama. Ale tam bylo místo, kde se dalo vyjet. A určitě tam nepůjde jet stejně taky. To je prostě jasný. Prostě mě to nakopne. A ať už dám úplně opačný raid, tak stejně už jsem v hodinách a konec. No, tady jsou ty sebevrazy. Tady. Bylo to ono.
Nebylo ono, nebo se mi to zdálo, že je to ono. To je plný raid tohleto. Ani nevytočím před tím plotem. Ne, ono je tady taková světla, světlej rantl. Prostě nevyjedu. Ne, nevím teda, jestli to bylo tohle, co jsem myslel. Ještě se podívám dál a uvidím. Proč mi to tady píše tři kola z Bayway? Jsem ničím neprojel, žádným startem. Tamhle vlevo chyběl plot, ale to byla chyba, podle mě. Ten tam furt byl, jenom... Jo, tamhle taky vpravo. Tam je zapíchnutý do země. Jasně, tady jsem viděl to chybějící zábradlí. A bylo to až zatím, takže to nebylo ještě ono. Ten nájezd do polí. To se nedá zatočit. Nedá prostě. A to radši zacouvám, protože bych se tady otáčel 3 hodiny. Ale dole bych si skočil do vody a tak. Přeskočit tady tu zeď. Otázka je, jestli to vůbec jde, protože ta kolize může být klidně nekonečně vysoká. Takže i když je tam vzduch, tak to nepůjde přeskočit. No, tady je rantl, tady to nejde doleva. Tady co? Tudy. Tudy by to mělo jít a samozřejmě to nejde, no. To omezený, očítovaný. No, tak jediná zábava, která tady mohla být a oni mi to nedopřejou. Tady bude zase ta rovina, jak to nebude zatáčet, jo? No už to teď nezatáčí ani doprava. No. No tohle ne teda, tohle nemá smysl. 11 litrů, no to bych tě ani nevypotřeboval. Takže jedině ta arkáda. Ta simulace, to bych chápal, že tam to člověk musí pořádně umět a že to jde. Ale tohle nejde. A jediný použitelný je tohle pro mě. Tak zkusím tam dát nějaký šampionát, abych viděl, jak to vypadá třeba. To je jediný zajímavý. Tak. Pak si vemu někoho jinýho, toho jsem měl. Že dívej, je nudnej. To bude nějaký Hamilton, ne? Třeba tohle. Tady nemůžu nic volit, ale můžu tam dát info. Austrálie, to si tam něco volím. To si volím teď. Jo, to jsou všechny. Takhle. To si nevolím nic. Na to stejně nikdy v životě neodjedu. Ale tak aspoň se to vyzkouší. Tak. Takže tady je něco novýho, ale. Jo, si můžu prohlídnout. Jak to vypadá. Týmovej rank. Dáme start. Tady kdybych chvíli jezdil, já jsem si tam nevybíral obtížnost, nebo to budu ještě teď. Myslím, že předtím jsem si vybíral někdy. Kdybych to trénoval, tak bych určitě dojel první, možná, když startuju první. Ale to bych musel naspamět znát ty tratě a vědět, kde a jak moc brzdit a jak si nadjíždět. Já jsem omylem se šláp na brzdu, já jsem se chtěl podívat dozadu a brzdou se dozadu nekouká. Ježi, já jsem byl zvyklý z té rakety. Že to vůbec nic nedělá, oni tady jezdí o 100 km rychlejš a zatáčejí klidně. Je hele, normální silnice. Dokonce tady můžu i předjíždět. Co to je za trať? Jehe, to je jaký prostranství. Tady si můžu projet. Co děláš, se tady projíždím, kochám se, on to do mě narve. Doprčit jsem měl brzdit dřív. Co to je za modrou vodu tady, suchou. Třetí, to jsem se tady projížděl ještě. Někdo mě sleduje, já uslyším. Tady jsem to mohl vzít s kratkou, tam byla hezká. To jsem chtěl, tudy je, to kdybych věděl. Otočte mě, no, díky. Hele, blbec, dělá chyby, je to dobrý. Co to tady je za kazy? Jsou kazy normálně, opravdu.
Ježíš Maria, nebuzerujte mě, když se tady kochám. Aha, zase zkratka. To je hezká trať, ta se mi líbí. Samý zkratky tady, ještě normální silnice. Až na ty kazy teda. Ty čísla teda tady v tom pohledu mě tam vadí. Mám hezký pohled, ale čísla úplně tamhle v cestě. Já se musím přeučit z té rakety, tady tohle se normálně ovládá. Hele, asi, no to bude asi box. Tam nechci teda, ale vzal jsem to zkratkou. On mi ujíždí, tam mám slabší motor, to je nespravedlnost tohleto. Já jsem si to nemohl poladit. Dejte mi ten pruh pryč, já to nechci tam vidět, chci vidět sebe. Tak. To bylo krásný předjetí a tady si to ještě střihnu. Jsem to střihnul nějak moc, tak. A potom, až tam bude ta zkratka, tu chci vychytat. Tady mě nikdo penalizovat nebude. A tady je modrá voda. Tady ten kousek rovinky. Zkratka. Uhaha, tak se mi to líbí. A ještě jsem tady chtěl... Jo, to je ono. To je ten foreground. Já jsem to dal ještě na nejvíc, takže je to úplně přes celou formuli. Takže já to vypnu úplně a bude klid. No, teďka aspoň vidím něco. Checkpoint. To je za trať, kurňa? Tu neznám. Ne, jestli nebude nějaká vymyšlená. A to asi ne. Jsem šestý. Už někoho doháním. No prčic, tady jsem to zmrvil. Jdu to tady zkratkou trošku přes box. Tak tím jsem si nabral čas trošku. Pořád šestý. Musím se zavěsit do vzduchového pytle. Vypadá to, že to nefunguje. Žiž. Drzej. Člověk si ubere trošku plynu a ještě se z toho nespamatoval doteď. A tak tudy. Tak se mi to líbí. Takhle široká silnice by měla být všude. Ten pátý. Slyším ho za sebou. Modrá voda suchá, moje smyky tam jsou prčic, mám modrý kola. A, dobře, hehe, blbci to objíždějí, ty jsi štupej, já jsem čtvrtej. Čtyř proudá silnice a mě to nestačí. Kolik je tam kol? Potřebuji víc, abych to zvládl dohonit. Protože tohle je jediná šance, kde budu, nemám šanci na nějaký dobrý umístění. Jak mi tam dají normální tratě, tak to je v háji. A teď to střihnu přes box. Tak. Třetí. Už jsem na bedně. A už vidím dalšího. A vidím i toho za sebou, respektive ho slyším. Tady ten herbol mohli dát pryč, já to tady nemůžu stříhat pořádně kvůli němu. Je to nakopné a rozhodí mě to trošku. No, teď jsem moc nenabral času. Voda! Do prčic. No a je to máj. Uni. Ježiši. Tady přebarvuju kola na všechny možné barvy, no a teď jsem nestihl tady tu zkratku, no tak to je tragédie. No, to je úplně konec ke všemu. Sedmý a nemám čas. Ale ne, voda mě to rozhodila. Co to je? Co dělá? Už se na to vykašlal a jede zpátky, ne? Nebo co? Jede domů.
Nevím, co tam vymýšlí teda. Tak já to nakonec nedojel. Je tohle to možný. Taková pěkná trať. Ještě jednou. Nebo pokračuju dál, nebo co se stane. To je jenom proto, že jsem nestihl tu zkratku. A jel jsem poctivě, no. To se takhle to dopadá. Brazílie. To je asi jiná trať. Tak na to koukám. Tohle žlutý vpravo si nepamatuju. No tak. Lepší trať už tam nebude teda. To už tomu nevěřím. Ježišmarja, to asi znám. To jsem hrál na PlayStationu. Gran Turismo. Tuhle trať. Byla pekelná. V nějakým šíleným závodě jsem to nemohl furt dát. Ježíš, proč mi tam zase dávají tady ten humus? Vypněte to. No, nevidím do dálky přes ty čísla, asi budu muset změnit pohled. Nějaký křižovatky ve formulích, co to je? No, hnědý kola mám, to jsem ještě taky neměl. To víš, že je to ta trať. Byla strašná, jsem tam nemohl porazit toho prvního furt. No, když to rozkalí, pak je tady malá zatáčka, pak se to rozkalí znova. A už je to rozkalený. Padni, šedu já. No a tahle není zábavná. Teď jsou ty hrozný blbý zatáčky. Nezábavný. Já chci tu předchozí. Checkpoint. No ale tohle je dobře hratelný, tahle arkáda. Kdyby se to člověk naučil. Nepřepínal si pohledy uprostřed zápasu. Musím si dát tenhle placatější, mě tam ty čísla iritujou. A tam to byl lepší pohled, sakra. Tohle je moc placatý. Asi to tam radši nechám. Já nemůžu to nějak přeskočit, tuhle tu trať. Já na ní mám strašně blbý vzpomínky. Můžu, že mi dojde čas. Já to budu muset udělat, protože to... Ale počkat, co bych jel tady? Nějaká cesta. Zkratka, která je další. To je zajímavý. Akorát si teda nepamatuju, že by v Gran Turismu byly žlutý tyhle patníky. No, obrubníky, nebo co to je. Zase checkpoint jsem měl zabrzdit, to už bych nestihl. Já to vzdám. Zde projedu jako tudy. Vemu to pospátku. To mi žádný čas nepřidá. A rychle na jinou tráť, protože tohle ne. Kravál při tom podřazování, jak když někdo pere na valše. Mohl by někdo přijet? My jsme se zčuchli. No, přijede na schválu. Přijede, ale. No, ale zrovna. Co to bylo? Někdo zavřel dveře. No, tak vy si tady blbněte, já jdu dál.
Tuhle trať odmítám. Tam byl zase název, já jsem si vlastně nepřečetl. A teď mi to ukáže na začátku, co to bude. Argentina. Tak se ukažte. No, znamená, já myslel, že tolik světel je tam proto, abych si načasoval ten start přesně na tu správnou chvíli, a ne, že tam budu na posledním světle ještě hodinu čekat a nevím jak dlouho. Tam mohli dát rovnou tři světlo, nebo dvě. Tak co to je za trať, známý nebo ne? Taky New York v pozadí. Zatím mi to nic neříká. Ale ještě jsem nedával pozor. No, to je nebezpečný jezdit mi na kola. To prči, tady budu mít hnědo. Na kolech teda naštěstí jenom. Co to je za hubený tratě tohleto? To taky asi neznám teda. Jako tu první. Ale to je dobrý, že jsou tady tratě, které neznám, protože většinou jsou všude jenom ty samý, furt dokola. Ten člověk aspoň vidí něco novýho taky. To někam vedlo úplně do kopce, asi do boxu. Tam příště zajedu. Jsem první, tak můžu, jo, si tady zajíždět kam chci, už jsem druhý, třetí. No jo, to byl box, tak ti musím vyzkoušet, ale v arkádě to asi nic dělat nebude. Se bál? Jsi mě viděl v zrcátku, tak radši uhnu. Já se mu nedivím teda. Tak, trošku vyřadil, aby dal pokoj. Takže už jsem druhý, jo, už jsem první. Takhle se předjíždí. Ježišmarja, proč mě to rozhodilo? Teď si chci jet do těch kopců, do toho boxu. Doufám, že tam včas uhnu, ale teď tady budou ty uličky ještě. Do prčic, tady už jsem byl minulé. Měli dělat jako u těch chodníků. Tam, kde to lidi vyšlapou, tam dělají chodník. A tam, kde já jezdím, tak tam udělají silnici. To bylo ideální. Evidentně to udělali blbě, tu silnici, no. No takhle blbě zakřivený, no to je hrubý. To mělo být výst normálně rovně. Já bych jim radil asi. Teďka jdu do kopce. Žmaria! Už zatáčky, když mi to nezatáčí. Co to je? Tady nemusí dělat na schvály, tady udělají takovou kličku. Nacucne mě to. Nenacucne. No, to se projel. Dobrý, no. Kdyby mi to zatáčelo, tak bych to ještě dál, no. Ale jako oproti těm ostatním módům to zatáčí úplně geniálně. Hlavně oproti tomu retru, teda. To nezatáčelo vůbec. A jo, tohle je celkem dobrá trať. I když je tady hubená silnice. A hodně zatáček, tak oproti té předchozí to bylo úplně strašná. Čiže já nechci tentokrát vyjet do hlíny, nevím, kde to bylo. Bylo asi až tady, no jasně. Tak jsem tam poslal někoho jiného, aby to té hlíně nebylo líto. Tak bych to vzal rovně. Ne, nepředjíždět. Checkpoint. Jo, to je tohle, tady to mám brát taky rovně. A jedu zase do kopce, teď je nějaká sranda. Ale je to i taky trošku zkratka možná. Co bych to vzal tamhle doleva? Teďka nevidím.
Aha, tam je zeď, to je škoda. No a teď mě předjede, no, protože jsem tady vymýšlel. Nařsky jsem ho předjel. To je mnohem zajímavější cesta to tím boxem, než tady. A když to člověk se naučí projet správnou rychlostí, tak je to zkrátka. Ale ty silnice jsou dost hubený teda. Je to cesta tak 6x delší než normální silnice v reálu, ale na formuli a mně je to hubený. Tady je to dobrý a teď budu vylítávat do hlíny. Ano, je to správný teďka. Přesně jak jsem řekl, tak se stalo. Takže je to všechno v pořádku. Tady to vemu rovně, se ani nebudu snažit vyhýbat. Ale měl jsem to nějak vychytat líp, když se dobře napojil. Musím příště vychytat, no. Tady je taky. Zkrátka, přes pole. Doprčit o chvilku. Tak teďka to vemu tudy. No, tak to nebylo dobrý. To bylo přímo špatný. Tady to nevede? Jo, vede rovně, no. A už se to učím, takže tady rovně. Vytočit tu první zatáčku tady rovně a je to zkrátka jako blázen. Jak to? To mělo sejmout jeho. Zrada. Takhle to nemělo dopadnout. Ještě, že to není úplně tak jako reálný, protože kdyby mě to mělo vystřelit do vzduchu vždycky, když někomu najedu na kolo, tak by to bych nikam nedojel. Checkpoint. No, takže tady zase mírná a potom hlína. Mírná a hlína. Tak nám budu dávat pozor. Vyplatilo se tady rovně, ale trošku doleva. Se napojit. No, se nedá napojit, tam je tak blbě zakroucený, že se to nedá zatočit správně. Ale jsem druhej. Checkpoint. No, tady to je taky naprd. Ale vzal jsem to zkratkou. A teďka musím tudy. Hodně zabrzdit. Vytočit to dobře. A teďka plný kotel furt a tady zkratkou rovně. A budu před ním, jsem první. Neslyším ho, takže je to v pohodě. Takhle se to dělá. No jo. Už ho se slyším. Prčic. Uni. Kolik, že se jede kou? Jsem si vypnul ten ukazatel, takže asi to nezjistím. Když jsem první, tak co byste nechtěli? Ještě abych zrychlil, nebo co? Hlína. Mírná hlína. A vážná hlína. Tak tady rovně. Napojit se. No, teď jsem se skoro napojil dobře. Tady doleva, tady vždycky vylítnu. Ale to je dobře, protože já to chci jenom takhle mírně zkrátit. A teďka moje geniální zkracovačka. No, tak teď se mi to nepovedlo. Ale nevadí, oni to jak blbci budou objíždět celý. A to tady rovně je to. Je to nekonečno kol tohleto. Jestli teďka už nebude poslední, tak už nevím. Si nechci zapínat ten ukazatel, kde mi to asi psalo předtím. Někde jsem to minule čet. Jo, tam to vlastně ukázalo, no, je to pravda. Vždycky kolik jich zbývá. Jenže mně dojde čas. Uf. Zahrálo mi to na kytaru a ještě mě to pustilo dál.
To je ta lepší varianta, že když mi dochází ten čas úplně na nulu, ale já ještě se trvačností, už mi to vypne plyn, a ještě se trvačností dojedu do toho checkpointu, takže zase jedu dál. To je dobrý. Všechny hry to tak nemají, ale třeba na Amize hra Lotus to tak má. No tak teď je to. Určitě už jedu poslední kolo. Už tam asi nedojedu. Dojel. Dotlačil jsem to tam očima. No tak když tady hodím tyhle blbý hodiny a přitom jezdím takovýma geniálníma zkratkama. A stejně mi to nestíhá. Čtvrtý jsem a jedu do svojí zkratky. Díky tomu to zvládnu. Já bych to nestihl. A je to. Třetí jsem dojel. No, tak tohle poslední kolo bylo nejhorší. Jak jsem mohl být první? Vouelet vyhrál. Takže já musím dát quit. Oh. To jsem nečekal, že tady bude video. Nic moc. Ale aspoň něco. San Marino. To asi taky nebudu znát. Jaký neznámý město. Monaco. To bych znal. Startujeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět světel. Bych čekal, že mám chytit ten rytmus. Na tu zelenou, na to dupnout. Ale ne. Ono se to na posledním zastaví a pak někdy prostě odstartuji. To je divný. Hnědá asfaltová pokládka. Ale zkrátka. Oprčic mi to nadskočilo. Ne, otoče. Asi nemá ruční brzdu tato věc. Kdybych to otočil přes ručku. Můžu být rád, že to má zpátečku. Ani nevím, jestli v reálu to má zpátečku vůbec. Když už tam mám zase ten pruh. Kdybych se ho vypnul někde na začátku, což teď nemůžu. Nebo můžu vlastně. Jen těch, mezi těma závodama, myslím. Jsem 12. jo. Jsem hodil jenom párkrát hodiny. Se tady tak trestá, nebo co? Ale kopec, to neznám u formulí. To je dobrý. Nic nevidím, zase přes ty čísla. Zkrátka rovně, ta se mi líbí. No a je to. A to jsem pustil plyn, když už jsem viděl, že to jde do smyku. Není tohle náhodou... Ne, to nebude ta trať, co se jede. 24 hodin Le Mans. Ale bylo to podobný. Ten kousek. Ježiši Maria, dítě, je to arkáda. Proč to hází hodiny? Jsem poslední? Jak se to stalo, tohleto? Těma hodinama, no, já vím. Hele, zkrátka. Co to je? Tam je zeď. Oni sem dají do cesty zeď. To možný. Aha, můj oblíbený box. No, tady bych měl jít. Ono mě to tady nadhodí a pak mi to hodí hodiny. To je ten celý problém. Kdyby tam nebyl ten obrubník, tak to krásně prosvištím, přesně podle plánu. Tady to prosvištím podle plánu. To sice hodně zbrzdí, ale podle mě minimálně pojedu, to projedu stejně rychle, jako kdybych se tam vyhejbal všem. Mám větší výkon. Takovou jsem neubrzdil.
kopeček. Nic nevidím a tady jsem to někde narval do něčeho. Protože jsem zbytečně zatáčel. Když jedu rovně, tak to je všechno v pohodě. No, stejně to brzdí jako blázen. I když se mi zdá, že ne. Bych v tom úplně sedět nechtěl. Počkat, tady jsou ty zkrátky speciální. No, to se mi na tom líbí nejvíc. To by bylo v normálních závodech, tak se na to koukám. Tak se mě drobně, že jo? Už zase jedu poctivě. Jsem 19. Tady pojedu. Ne, tady jsem měl jet podrobně. 18. Dokonce jsem ho předjel mojí zkratkou. Ne, zase ten obrubník, to je největší nepřítel tohleto. I ta hlína je lepší než obrubník. No, 20. No. Kdyby aspoň ten obrubník byl... Nebyl do kopce, ale byl zapuštěný v zemi. Ne, oni ho dají do kopce, to je vlastně ještě nebezpečnější, abych to zakázal. Prčic, nemusím tolik brzdit. Až tady. Laba neví, kudy se jezdí. 18. A to se dodělá. Ne, zase, obrubník. To je klasika. A furt jsem 18. Tady to vemu rovně, ale trošku to vemu doleva, abych nejel moc dlouho pískem. Tak. Ježiš, teď jsem to přišláp tu brzdu nějak moc, ale dobrý, 17. No večer, ničím se kouká dozadu, já to radši nebudu riskovat, nebo si tady zase něco přepnu. Chtěl jsem vidět, jak to tam narval do zdi, ale slyšel jsem tam nějaký rámus, ale... Nechám to na mojí představivosti, to bude lepší. Ne, obrubníky ne. 17. Oni to vůbec neumějí využívat tady ty tratě. Tady vždycky mi sváří zadek. 16. Ten už je tady. Doprčit, dobrý. Vyrovnal jsem to, i když mě nadhodil v obrubník. Když zdržuje, ohrožuje mě tady. Když tady profík jede. 15. Zakázal brzdit někde. Jak oni v těch formulích mají těch milion nesmyslných pravidel. To se smí a nesmí. Se nesmí někde předjíždět a musí se někoho opustit a tak. Tak bych udělal, že se nesmí brzdit, když jedu s krátkou. To by bylo dobrý pravidlo. Vy jste brzdil, takže penalizace. A ono, možná to tam i je, že se někde nesmí brzdit. Já bych tomu i věřil. Tady se nebrzdí až tady. Ten hned bych mu dal penalizaci za to, že brzdil. Takhle jsem to musel vyřídit ručně a poslat do písku. Ježiš. Přežil jsem to. 12. No tohle v reálném závodě nikdo neuvidí takhle stoupat nahoru. Na začátku je někdo 12. Po dvou hodinách je 12. To je maximální zábava. Zase brzdí na tomhle zakázaném úseku, kde se brzdit nesmí. Už jsme si to snad vysvětlili. Zase jsem to schytal. 11. Jsem nějak...
pozdě brzdil. Desátý. Devátý. Ani nestíhám už číst, jak to jde rychle. Tam byly nějaký smyky, to bylo... Ode mě to nebylo a jedu jak bůh. Jsem asi někoho poslal do zdi, jsem mu tam trestal. Tady nebrzdi, zakázáno. On mě poslech. On mě neposlech, on brzdil. Já ne, a vyjel jsem. Ale protože tam překážel. Tak další pravidlo, nesmí překážet, když jedu. To se blbě teda plní, ale může skočit do pole a pak mám volno. To by šlo. Tady se nemá brzdit, no a teď jsem to porušil já, si musím dát penalizaci a tady jsem to napravil, no. Jsem sedmej, už nevím, kde jsem předtím skončil s počítáním. Sedmička to určitě nebyla. Zase. Vždycky tady porušuju to pravidlo a vždycky to do nich narvu. Už třikrát za sebou jsem to do nich narval. Ale jsem šestý. Co je? Už jsem dojel. A proč mi to nezatáčí? A jsem se do toho tak zažral, že ani nevím, že už je konec závodu, abych tam jezdil ještě hodinu. Zase ten voulet vyhrál. Já jsem co, šestý jsem byl, nebo co? Když ten muší zvuk, vosí nebo komáří zvuk. A tohle mi furt nejde do hlavy, že tady mám dávat kvit. Místo abych dal... Nevím, co bych vlastně chtěl dát. Tady jsem chtěl něco. Monaco, hele! To znám jako svý boty, tam se nedá vlíct do hlíny, protože... A já jsem tady chtěl navolit. A tady nejsou ty volby, sakra. Jsem chtěl vypnout ten pruh úplně. To asi teďka už nevypnu, to jde vypnout asi jenom na začátku. Zkusím to pauznout. Tam by mohlo být to nastavení, který nejde použít, že jo? No, samozřejmě. To musím pořád tady vypínat. Je to zvláštní. Asi, jako nechápu, proč v tom nastavení. Si během hry nemůžu zvýšit třeba nebo změnit hlasitost. Ale jenom pochopil, že tohle asi chci si vypnout. Tak to mi sem dá jenom. Ale aspoň by si to mohlo pamatovat. No, nevím. Tak tady nemají šanci, protože tady to nich budu bourat všude. Nemůžu vylítnout. Nehodím hodiny jen tak. Tady jsem první, to je jasný. Ježiši, tady nějaká slepá ulice, co to je? Jo. Respektive jsem furt první, ale nevidím dopředu přes ty čísla, no. Asi to nechci přepínat, ten pohled. Ježišmarja, oni mi neházet, kde? Ježišmarja. Já už jsem zvyklý z nějaký jiný hry, nevím z jaký, protože jsem žádnou 300 let už nehrál. Ale chci tady mačkat na PlayStationovým ovladači kolečko jako ručku, abych to otočil. Už zase se mi tam chce dávat prst. Bych to víc otočil do té zatáčky. Kolik jedu? 60? Ježíš! Pane bože. Z celý hry... Z celého závodu... Se tma. Se v jednu chvíli podívám. Teď jsem to střihal vždycky rovně. Ty simulační hry víc mě tady penalizovaly vždycky. Jsem se podíval, na co jsem se to podíval? Kolik jedu? Že jsem jel do té zatáčky tak strašně pomalu. Kolik jedu? A v tu chvíli mi tam dali nějakou slepou ulici, do které jsem to narval. Otočte mě, mě to nezatáčí. No, tak to je tím, že se teď... Co děláš? On bourá, to můžu jenom já. Jak to tam mohl narvat? Jsem 13. Co to je? Tak. A co si budu opotřebovávat brzdy, když se můžu zastavit o něj? Tyhle slepý uličky, co to? Aha, to není. No počká, oni mi to tady změnili, to neznám, tyhle slepý uličky. Ještě jsem tam nezahnul. Ještě se mi to nepovedlo, já jsem tam chtěl, ale... Bych tam pěkně zaparkoval, nebo to byl box.
To byl asi box. Tohle ale box není. Tak tohle už asi nevycouvá. A teď to mám jako stihnout, jo, když se tady hodinu válím. Já nejsem ještě poslední, tam ještě někdo horší než já. A dělá to docela kazí ten emulátor. By měl někdo nahlásit, já to dělat nebudu. Jsem s nahlašováním všech bugů skončil, pokud to nutně nepotřebuju. A ono to stejně jedno, ono to stejně nikdo neopraví. Takže se učím s tím spíš smířovat. Ten Dreamcast s tím světlem to má nějaký divný. A tady vjedu prostě do tunelů. Zase ty blbý obrubníky. V tom tunelu jsou normálně světla na zdech a já tam nic nevidím. Kor minulé v té hře Soldier of Fortune. To bylo tak strašně tmavý. Všude. Jenom v té sněhové misi to bylo v pohodě. No já to prostě neotočím. Já potřebuji ručku tady na ty záležitosti. Co tady děláš? Prosím tě, jedem. Mě tam naschvál blokuje, to byl poslední. On se tam zabil nebo co? I v arkádě to ani nejde. Vlastně ještě mě zabitej předjede. To je potupa. Tak tady asi první nebudu. Když ono to hrozně hází hodiny, tady to nemá házet nic. Tohle vůbec neznám, tady tu... Tam musím... No já už tam už se to nepodívám. Já jsem tam chtěl podívat do boxu. Tohle je taky nějaký zblázněný podle toho, podle mě z emulátoru. Já dojedu. Nebo nedojedu vlastně. Když mi dojde ten čas, tak ta formule zatočí tady do boku a jede do boku. To je nějaká chyba, protože to určitě není chyba hry. No tak to jsem teda zklamal. Španělsko teďka. A tady jsem čekal, že vyhrajou, protože tohle bylo vždycky lehký. Oni se vždycky ty formule báli do těch zatáček, což se bojí i tady docela. Jenže tady jsou ty smrtelný ty. Za prvý mi to nezatáčí pořádně. Takže to tam narvu i já. Za druhý jsou tady slepý uličky, takže pak se hodinu vymotávám. Za třetí musím vypnout tady ten průh. A za čtvrtý ještě něco tam bylo. Jo, ty obrubníky, který mě vždycky nakopnou a vyhodějí do protisměru. Kdyby tohle tam nebylo, tak mám jasný první místo. Takže Španělsko, schválně si znám tuhle tu trať. Nebo Monza byla ještě dobrá. To byla možná, ne, to byl ten Hockenheimring. Takový ten oval. Když mě to nejede, co mi to dávají za formule. No, Laguna Seca, to je taková malá, divná, ale hezká trať. A na formule moc ne, to bych dal spíš na nějaký auta. Je tam i kopeček. A tohle je teda, nebude to, to nebude ono. Tohle nějak neznám. Zatím mi to nic neříká. Nepředjíždět. Checkpoint. A líbí se mi, že je tady propracovaný to pozadí. Že to není takový to PlayStationovský. Že mám jenom tady okolo budovy a dál už nic. Že to vypadá jako, že opravdu v dálce něco je. Jo, ale tam byl ten New York nebo co? Paneláky. Nějaký louky a tak. Takový poznatelný. Kdybych to znal, tak bych to určitě poznal. Teď budu mít červený pneumatiky. Checkpoint. Nudná trať, tohleto. Nuda. Žádná zkratka. To mi připomíná, že bych měl začít
odstartovat misi najít ten, najít box, tam by mohla být zkratka. Musíná bacha, jde doprava, odbočit. Checkpoint. Červený ne, tentokrát jsem to vybral. Tak je nějaká odbočka? Tady. Konečně nějaká zábava. Je to teda dost hubený. Nebezpečný, to bych zakázal. Zvětšit o 10 metrů do šířky. No tak to je trapná zkratka. Jako tu první trať ještě nic nepřekonalo. Hurá. To přeskočím, tohleto, to je nejnudnější trať. Jako aspoň mě nerozčiluje jako ta, na kterou mám vzpomínky blbý z toho PlayStationu. Jako mi nevadí tato, ale je nudná. A to jsem první. Bych mohl dojet klidně první. Což se nestane, protože v posledním kole, který nevím, který to je, myslím, jsem musel zapnout ten pruh. To klasicky zmrvím. A je vidět, že i když ani nevím, že už je to poslední kolo, tak to v tom posledním stejně zmrzí. To je prostě vyšší moc nějaká. To, já to vím, i když to nevím, kolik to má kolo, který je poslední. Všechny pojedu perfektně a v posledním to zmrvím vždycky. A navíc tady bude ještě určitě hodně. No tohle vůbec není žádná zkratka. Jako je to trošku vnitřní oblouk, takže o něco kratší to bude, ale... se musím víc brzdit a je to tam hrozně hubený, takže to je úplně na nic. Tady by se to možná dalo střihnout. Můžu zkusit příště. Jsem moc dlouho první, tak nějak to musím zařídit, aby mě mohli předjet. No. Checkpoint. Že za mnou ani nikdo nejede, nikdo mi nedělá společnost. Tady bude jezdit sám kolem dokola. Aspoň pojedu po hlíně, to je zábavnější. No a už někoho slyším. Checkpoint. To je hrozně nudná trať tohleto. Že cenu za nejnudnější trať vyhrává tahleta. Španělsko, jo, nebo co to bylo. Jsem chtěl do boxu, ani jsem tam nedokázal zatočit. Tady jsem chtěl jít nějak rovně někde, nebo co? Já jsem tady vymýšlel. Tam nevidím zase přes ty čísla. Tady takhle jsem to chtěl vzít. No, to je aspoň nějaká zábava trošku, no. Já si tady taky něco najdu. Sakra. No, já to tady zakončím. Jdeme na další, protože tohle je nudný. Ještě bych nudně dojel taky na prvním místě. No on opravdu jede do protisměru. On se otočí do protisměru a nic. A nic nedělá. Ten autopilot prohranej. Kanada. To asi taky nebudu znát. Ani mi to tady neukazuje během toho, jako jak jsem umístěný v tom šampionátu. Nebo jestli je to na konci vždycky v tom pruhu nepřehledným. Vypadá, že neznám. Start takhle v zatáčce, to je divný. Bridgestone, no, tam mají. Počka. No jo. Jak to, že si to tam dovolili napsat? Že by to vyjednali, že jim můžou udělat reklamu. Oni by řekli, ne, my tu reklamu nechceme. Jí dokonce zakazuje. Si pak zaplatíme někde jinde. Tisíckrát dráž. Co to je? Taková křižovatka tam.
A chybějí mi tady takový ty rozbitelný polystyrenový ukazatele rychlosti, jak mám, nebo kde mám brzdit. To jsem občas v těch formulích vydával někde a to jsem rozjížděl. Samozřejmě ne, že bych úplně chtěl. A zase jsou tam nějaký obří paneláky, tamhle to je mega panelák. Jsou zase nějak úplně až v nějakém špatném měřítku, ne? Kdybych tam dojel, tak to by bylo... To by byly mrakodrapy. A do jednoho okna by se vešel celý malý panelák. Tak na to koukám, radši to nebudu zkoumat. A to nedopadne dobře. Čekat, tohle zatáčku asi znám, jestli tamhle bude start. Tady je zatáčka doprava a doleva. Doprava a doleva, schválně. Doprava a doleva, tak tuhle trať znám. Tak tady jsem jezdil formule. A teď nevím, na PlayStationu to je blbost. Nevím na čem, protože já jinak normálně formule nemám. Jsem hrál na PlayStationu jenom z nouze, když mi to někdo půjčil, když jsem neměl žádný jiný hry. Ale vím, že jsem hrál právě nějaký formule. Možná to byly zrovna ty s těma oblouvacíma kolama, jak jsem o nich mluvil. A tam na té rovince vím, že mi odešel motor, anebo... Teď nevím, jestli mi úplně odešel, že mi to chcíplo. To asi ne, ale začalo se mi z něj kouřit. Přesně vím kde, že to se mi nikdy jindy nestalo. A zdálo se mi, že to mělo nějakou lepší grafiku než na PlayStation 1, ale to člověk teďka už neví. Si pamatuje jako, že to bylo fotorealistický vždycky. Jo. Takže tuhle trať znám, moc jsem ji nejezdil a znám ji právě jenom kvůli tomu, že mi tam hořel ten motor. Takže název bych asi neznal. Doprčit. Narovnej mě. Škoda, že tady není poškození. Se mi líbilo třeba v té hře zase na PlayStation 1. Nejlepší závodní hra na PlayStation 1 co? Ne formulová, ale normální. Všichni víme, že to je Toka 3. Touring Cars. Já jsem dřív hrál Touring Cars 2. Považoval jsem to za super nejlepší závodní hru. Pak přišla Toka 3. A to bylo úplně top. Pak když jsem po čase zkoušel zase Toka 2, tak jsem vůbec nechápal, jak jsem to mohl hrát, protože tam člověk, ať udělal, co udělal, tak hodil hodiny furt. A tam se právě dali ty auta deformovat, upadaly jim spoilery a všechno. Zničilo se jim zatáčení, takže to zatáčelo na jednu stranu. Žávely se jim kotouče brzdový, když člověk brzdil dlouho. To už jsem taky někdy říkal. A když člověk nepřestal brzdit, protože to nemělo ABS. Což se teda divím v té době, to spíš tam neimplementovali, protože jak to zjišťuju, tak v Americe, nebo prostě v zahraničí měli vody jak živa vždycky všechno. To jenom my jsme to tady neznali. Tak když člověk do zatáčky brzdil, nebo stál na brzdě, rozžavili se mu ty kotouče, jak se mu to kouslo. A jel smykem rovně. Takže musel ručně pouštět nebo mačkat tu brzdu, ne držet jenom jako pako. Aby se to úplně nerožavilo, aby se to trošku ochladilo a furt mu to ještě zatáčelo nějakým smíkem. To bylo geniální. No to už tady prostě v nových hrách nikdy nebude takováhle věc. Protože to simuluje realitu. Realita je, že všichni mají asi ABS nebo já nevím co. Takže se ty kola nikdy nezablokujou, když bude člověk stát na brzdě. A to je nuda.
A potom tam může mít rovnou autopilota, bude stát jenom na plynu a pak vlastně nemusí stát ani na plynu, to bude dělat počítač, tak vlastně pak si člověk jenom pustí nejnovější formule a ty pojedou sami, no. Takže Toka 3 nejlepší. A hlavně ty trosky tam zůstávaly na té trase, takže jsem tam někde urval spoiler, že jsem ho mohl táhnout chvíli za sebou. A on tam potom na té trati furt byl, dokud jsem tam jezdil. No, jsem 15. No a stejně tak s těma Gran Turismama na PlayStation 1, teďka co ještě hraju, já jsem to sice dohrál, ale ještě to chci dohrát úplně. Tak to byla taky super hra, ovládá se to i teďka úplně geniálně, zábavně. No ale potom, co byly už ty další, tak to už prostě nebylo ono. To bylo samozřejmě lepší grafika, lepší simulace, lepší všechno. A to, co jsem hrál na PlayStation 4, co mám, to je Gran Turismo nějaký, ani nevím, jak se to jmenuje, on... to je Gran Turismo Sport, nevím. Jsem ani nedohrál, protože se nedá, miliarda závodů. Ani ty výzvy nebo takový achievementy, co člověk má zvládnout. Kdyby nedělal nic jiného. No tak jako vypadá to geniálně, krásně všechno, je to asi reálný. No, ale prostě ta zábava z té jedničky, to nepřekonalo. Asi nestihnu. Stihnu. Ještě mi ani kytara nezahrála, ale už teda těsně. No a tady na té trati si právě pamatuju, že se mi obalovaly ty kola. Na tom PlayStationu, takže možná to byla ta hra, to byla formule, jak se to sakra jmenovalo, nevím, tak teďka už to nedám. Dám? Zase na jednu sekundu. Tak zase na poslední sekundu to dám. No tohle je taková normální tráť. No, ta mě nerozčiluje. Ne, že by byla nějak extra zábavná, nemá tady zkratky pořádný. Ale nějak mi nevadí, jako... Nějak mě nenudí k smrti, jako ta mi předchozí. Ta byla úplně otravná. Tou nudou. No a tady mi začal hořet motor, nebo kouřit se z něj. Modře. On mě nedovolil to střihnout. Kdybych to nestřihl, tak to nestihnu. Ale já jsem to dojel. Ani nevím, 17. No. To není dobrý. Asi video nebude. Kdybych zvednul nějaký pohár hliněnej se 17. To nemůžu odmáčknout. Musím čekat, až se tamhle... Ten vouelete, ten bude furt tam někde vepředu. Tak co pak mi to tam dají teďka? Něco, co znám zase? Něco klasického. Cože? Já jsem to odmáčkl tak rychle Francie, že ani nevím. Že ani nevím, co jsem odmáčkl. To ani nevím, že jsem něco odmáčil. Asi jsem se zamyslel a jel na autopilota. Francie, co to může být? Schválně, jestli hubená silnice. Si to poznám. To je hrozně hubený. Jsem nevypnul ten pruh. Tam bude opruzovat. A teď jsem tam viděl lens flary. Tamhle dozadu asi nemám. Tam nemůžu dát ceduly jako jednosměrka.
to vypnout. Lensfléry, to znamená odrazy od slunce. Takový ty kazy v těch v kamerách. Takový ten negativní efekt, co se přidává do her, aby to bylo zajímavější. To se tam probliklo teď zase. Kdybych měl níž kameru, jak by to bylo vidět furt. No tak ale... To v moderních hrách nemám rád. V závodních, protože jak člověk jede proti sluníčku, tak nevidí už vůbec nic. Zase geniálně je to jako asi reálný, ale strašný. A někdy mi přijde, že to ani reálný není, že je úplně přehnaný. Nejradši bych to vypnul. Což bohužel nejde. Takže tuhle trať asi neznám. A ještě zkusím se tady zamyslet. Připomíná mi to jednu z Gran Turisma na 4 PlayStationu. Ale to asi taky nebude ona. Tuhle zatáčku tam neznám, to nebude ona. Ne. Ani nevím, jestli nějaká oficiální trať, ale pamatuju si z toho PlayStationa, že jsem tam jezdil hodněkrát. No tak tuhle neznám. A tahle je pracná, protože má hubenou silnici. Já to asi taky přeskočím. Jsou tady zkratky pořádný. Hubená silnice a nuda. Tahle zatáčka mi připomíná. Tahle taky. To by odpovídalo. A tady? Ale tamta na tom PlayStationu ta byla uprostřed pouště někde. Tam nebyly baráky. No a tady už se jelo doprava. Tam je taky jde doprava. Ne, to není ono. Není, tady jsou tribuny a tak. Mě tady rozhazuje. A jsem druhej, jo. Co to děje? Co ani nesnažím o něj, co jsem druhej. Jdi do jednosměrky. No a na jeho místo šel jiný. A jsem si pomohl. Je to s krátkou. Žádný brzdění nebude, když to může udělat písek za mě, proč bych brzdil. Jen nechceš, abych do tebe boural, tak mě nepředjížděj. Jednoduchá rovnice. On se nepoučí. No. Teď jsem to mohl tak hezky střihnout, no a kvůli němu jsem 6. No. No, jsem se napojil na nějakou jinou hnědou silnici. Tohle je takový nudný, když je tam prostě rovná cesta a najednou je tam smyčka. Jen tak a nic tam není. Že bych mohl jít rovně, ale ne. Jen tak... A tohle to asi přeskočím. Nedám abandon, aby se mi náhodou neukončil celý šampionát. Protože tohle je taky nudný. Oni si tady neužiju ani tu jízdu, jak musím být furt tady furt brzdit. Na takový hubený silnici. Ještě do boxu jsem se mohl podívat, ale to bude taky nuda. Jednosměrka. Stál jsem na brzdě a nic. Jak to, že prostě já mám plnej... Tohle je plnej rate, jo. Tomuhle říkají plnej rate. Tak to se nedivím, že mi to nezatáčí. Tady to chce jako zkratkou. Tady taky zkratkou, takže tady je to přes obrubní, to je nebezpečný. A tamhle musí být někde box. Tady.
Tohle bude Volox. To je blbá zkratka, to je delší zkratka, to ne. No ještě tady mají delší zkratky. No. To je špatný. No, takže já to tady zapíchnu. Jsem poslední, stejně. Teď držím brzdu a plyn dohromady. Já si musím nechat tenhle ten pohled, jak je naklopený. Ty čísla tam nejsou tak důležitý, ale jsou skoro v prostřed v obrazu. Proč to není úplně nahoře třeba? Tak co tam máme za další? Velká Británie. Tu určitě znát budu. Sice nevím, ale uvidím. Tak jak to vypadá, zatím mi to nic neříká, ale rovnej start, to znamená, že to bude něco reálného určitě. Oni budou asi všechny, nevím. Napadá mě jedna, tady bude zatáčka doprava, že to bude vždycky. Ne, tak to není ono, jsem čekal větší, jako vracecí úplně, tak to není. Taky hubený zase. Zatím nevím. Ježišmarja, už zase. Co tam vyvádí? Nějaká mlha vzadu nebo co? Mě to tak znervóznilo, že jsem ani nekoukal, co je přede mnou. Tam nějaká mlha bílá. Spíš nějaký kásl zase nebo co? No to je na schvál. Z těch hodin už se blbě dostává. Ono jak to trošku se nadnese, to formule, tak potom můžu klidně pustit plyn. A ono to stejně už ty hodiny dohodí. No zase na druhou stranu tady nejdou hodit hodiny třeba zatáčce, když přidám plyn. To by ale určitě šlo v tom simulačním režimu. Ani v arkádě ne. Ani to nejde s mikem, ani to nehrabe na začátku, na startu. Tady to vypadá, že to je box, takže tam si zajedu, no blbec. Teda pokud nejedu na hlíně, tak to nehodí hodiny s plynem do zatáčky. To je takový nebezpečný box. Ježíši, tady je zeď! Já už jsem se chtěl napojovat na silnici. No tak jsem úspěšně poslední. Podřadit. Zatím jsem měl na plný kotel. No tak zajímavý tratě asi došly. Pořád vede ta první. No. Já jsem si říkal, už nemám zelený kola. Tady byla zkratka. Já jí minul, taková pěkná. Tu musím příště stihnout. To jsem neměl, tenhle box není dobrý. Já to věděl. No tak já jdu zpátky. Do boxu ne, ale tady do té levý, počkat, tady bude ten naplný kotel. Ty zatáčky, to tady ještě není, kde to bylo?
tady asi plný kotel. Jo. Jedna zatáčka, druhá zatáčka. Teď mi to nevyšlo, předtím mi to tak hezky vyšlo, no prčic. A teď tady bude někde ta zkrátka doleva. To musím vychytat. Už ji tam vidím? Ne, nevidím. Byly nějaký jiný věci na zemi. Teď tady bude. Něco tam vidím? Taky ne. Vypadalo, že jsem mohl stříhnout taky rovně tady. To je druhá věc. A teď bude zatáčka. Jo. To je, ty si jeď, protože jsi blbej. Já to vezmu hezky tudy. Hej, já jsem před tebou. Jo. Takže dvě zkratky. Jedna oficiální, tato betonová nebo asfaltová. A druhá, tu teda nenajdu, protože to si musím, tu musím poznat, která zatáčka to je, tam by se dalo jet rovně. Do boxu už nejedu, to je smrt. Ne, tady to bylo má taky smrt, takový nebezpečný zdi tady dávají. Člověku ujede ruka a narve to přímo čelně do zdi. Zablokovat toho za mnou, aby mě nemohl přijet. Se taky nesmí ve formulích, to je všechno zábavný, oni z toho zabanujou a zakážou. Checkpoint. Přesně, právě super, že ten před ním ho bude blokovat, tím bude míň dávat pozor na cestu a před sebe. Teď jsem asi, to bylo asi ono, že tam je rovně, možná. Vznikly by zajímavé situace. A oni to zakážou, blokovat se nesmí, no, musíš opustit, no, teď nestrefíš tady zkratku. Zkratky jsou taky zakázané. Všechno je zakázané. Se divím, že ještě vůbec můžou jezdit. Checkpoint. Že si někdo zkracuje cestu přes obrubník nebo přes něco, zakázané. Tak ať si to zkracujou všichni. A nemusí se to nikomu zakazovat, aspoň to bude zajímavější. Ale ne, zakážeme. Tamhle ten zatáčí volantem, zakážeme. Přece když jedou přes ten obrubník nebo někde si to zkrátí, tak si tím ale tu formuli poškozujou, jo. Takže prostě buď to musí umět, anebo to musí risknout, anebo... No ne, se to zakáže, no to... Aby to bylo víc a víc nudný. No tohle bych třeba jako zakázal do někoho bouda, to jako, to bych pochopil. Že to by se tam potom mohl objevit někdo jako já, který mu by hořel motor a ještě bych mohl naschvál nabourat do 10 formulí, protože mi už by to bylo jedno. Taky by mohli umřít, no. Ale když si někdo zkrátí prostě cestu přes obrubník. No, nebo takhle tady přes tu krásnou zkratku. To by bylo tak zábavný. Kdyby se tam spali, chtěli by se předjíždět, ještě někoho by to vyhodilo do toho pole. Tam by se asi nestalo, že by na to někdo zapomněl jako já, že tam tudy chce jet. No, to jsem si myslel, to byla ta zeď. Jsem si myslel, že ji chytím a jsem nějak projel, byla nějaká průjezdná. No jak to, že? To už je konec, já už zase nejedu. Asi ten automat nejel na plný plyn, protože já tady držím furt plný plyn a on mě najednou předjel. Takže tohle je taková nudná tráť, ale dalo se to. Německo, tak tuhle trať znám. To bude ten Nürburgring nebo Hockenheimring. A nebo... Co tam Monza, to asi nebylo v Německu. Uvidíme.
pořádně široká cesta, tak se mi to líbí. To bude Monza. Tak je hezky zvlněná ta silnice ze strany, že to není úplně rovný. To je dobrý. Nevím teda, jestli je to úmysl, ale vypadá to reálnější. Jo, to je Monza určitě. Asi nejsem jistý těma názvama. Tady jsou takový zkratky, takže se mi to líbí. To je moje oblíbená trať. No, jsem první, ale že bych poprvé dojel první, to asi těžko. No, ono ale neznamená, že když je to moje oblíbená trať, že si ji pamatuju. Protože, jak já říkám, na formule vůbec nejezdím. A nějaký závodní hry občas, jo. Mám akorát ten grid jedničku, nejlepší grid ze všech. Ten jsem ale dohrál kompletně a od té doby jsem na něj nešel. Ostatní díly vůbec nestojí za nic. Protože to trpí klasickým syndromem, uděláme super hru, takže když děláme druhý díl, tak všechno smažeme a uděláme ji úplně jinak a ideálně necháme to naprogramovat úplně jiný tým, aby to bylo úplně něco jiného a úplná blbost. Když se to jednou povedlo, tak proč to jenom vylepšit a rozšířit, když to můžeme udělat úplně znova blbě. No a jinou závodní hru snad ani nemám. Já v podstatě vlastně ani jiný hry než tady ty nehraju. No jo. A mi přišel nějaký souhrn ze Steamu. Na konci roku. Kolik jsem to odehrál. A tam byla snad hodina, že jsem hodinu a dvě hry nebo tři nebo něco takový, nějaký úplně nic. A ještě to byly snad moje hry. Takže, nebo jedna cizí. Takže to není valný. No jo. Checkpoint. To rovně. No, tady to nakopává, ale jede to. Opačit, pořád chci tlačítkem L1 se přepínat dozadu. To je asi z Gran Turisma jedničky, nebo já nevím z čeho. Podívat se, co je za mnou. A to vidět nepotřebuju. Tohle je dobrá trať. Musel jsem být za to potrestaný, jen co jsem to dořekl. Já vím, já jsem to jsem počítal, no. Tak aspoň mám koho dohánět, no. A ještě do boxu bych mohl zajet. Vypadá to jako trošku zkratka, ale je to v té zatáčce, kde bych musel hodně zpomalit. Já tě předjedu. Že on to tady zabrzdí a narve to do mě, protože já tady jedu rovně. Snad zabrzdí dřív a já to prosvištím tady před ním. On se mi tam nacpe, že jo. Radši to vemu ještě takhle, tak. No, to jsem přesně nechtěl. Protože jsem si neuměl přepnout pohled dozadu, tak jsem se podíval jako formulí. Že jsem se otočil celou formulí dozadu, abych viděl. A nemusel tady hledat to tlačítko, kterým se tam kouká. Ono mi to tady u té hry sice nepomůže, protože... Teď to je horší. Protože ono to... Teď to třeba tu kameru otočilo opravdu dozadu. A když rychle hodím hodiny, tak ta kamera furt kouká rovně. Zase jsem měl nutkání zmáčknout ten zadní pohled, který tady vůbec ten Dreamcast nemá. Tady to tlačítko. Si myslím teda. Myslím, že on má jenom dvě boční, ne? Čtyři. Vlastně bolí prst na plynu. Takže tady vidíme, že ještě nejsem v posledním kole, protože jsem první. Až mě všichni předjedou, tak víme, že jedu poslední kolo.
Ale už mě začíná přijít, takže možná, ale ne, to ještě moc brzo. I když ono i tady bude těch kol míň, protože no to je přesně ono to, co říkám. Teď prostě žádná překážka, kdyby tam byl aspoň strom. A najednou taková smyčka. Ježíš, já teď zhebnu. No proto na mojí trati, to by byla potupa, jsem třetí. Nechci vidět video z zlatýho poháru. Hele, Schumacher. Schumacher je třetí, protože... Ježiši, Marian, neblokuj. Víš, že je to zakázaný, já bych to teda povolil, ale... Když je to zakázaný, tak to hezky dodržuji. Až jsem druhej. Jsem se zbavil těch amatérů, který tam akorát překážejí. A kde je ten první? Byl ten zelený, ne? Ten musím trošku přibrzdit a zatočit. To jsem přesně čekal, že se stane. Já jsem s tím počítal, no ale tak jako... No to tady... Ty obrubníky kázejí úplně ty zkratky. Já snad tady tu druhou zkratku nebudu moc využívat. 320. 330. Tak, jsem první. Já si zajedu tady. No, už tam vyčuhoval. Do ideální stopy. Co dělá? Vytočil na plnej plyn. On je konec. Jsem první. Bude video se zlatým tím podnosem. Jestli to bude úplně to samý, jenom tam bude zlatý a nic extra, tak mě to zklame. Já chci aspoň šampáňo, ohňostroj a podobně. Dítě to ještě ke všemu stříbrný. Oni tam jiný video nemají. Tak to jsem, takový zklamání jsem teda nečekal. Já jsem čekal aspoň zlatou barvu. Hungary. Tak jako když už mám aspoň tuhle tu animaci, jednu výherní, tak ji vyrenderuju třikrát s jinýma barvama aspoň. Tak schválně známe tohle, nebo ne? Teď to bude ta zatáčka doprava, ta vracečka. Tady to čuju. Bude nejdřív taková menší a pak bude úplná. Menší. Ne, tak taky není ono. Nebo že by to bylo v sobě. Taky hubený zase. Tak zatím to neznám a jsou tady divný obrubníky, takový nějaký bílý. Dobře. Sedm kol. Jdi si do pole. Neznám. Zdá se mi, že to neznám. Vypadá to jako ta, co si myslím. Ale není to ona. Protože tam měla tady zatáčku doprava. To má. Ale pak tam byla ještě větší zatáčka. No to není ono vlastně. To jenom tak vypadá. Ty bílí obrubníky to mohli přebarvit, ale... No, tak nevím. Je to divný.
chtěl vyzkoušet novou taktiku, držet plyn a k tomu jenom mačkat brzdu. Nevyplatilo se. Tohle je menší zkratka, která se asi vyplatí, ale nevím, já za sebou furt slyším. Tohle už nebyla zkratka, to bylo mělo. Ale docela zábavná trať, sice hubená taková, ale docela se jede dobře. Krátká. No, tak jsem byl potrestán za pochvalu, že mi to jde. Se mi to líbí, už se mi to nelíbí, tak teďka dojedu první. Šumy. Vystrkuje zobák. No prčice jsem taky vystrčil, ale do hlíny. Tak, poslal jsem ho na tu druhou silnici, jel rovně do zdi. To je docela nebezpečný teda. Nevím, jestli je to taky v reálu. Ale tak jako člověk, řidič, který jezdí 2 hodiny v kuse, nebo jak dlouho ty závody trvají, se zamyslí, že jo, já kdybych tam jezdil, tak se zamyslím a jednou napojím se na tu cestu, která vede do zdi, to bych se teda divil potom. No. Budu přemýšlet nad tím, co mám koupit k večeři a najednou zeď. Ne. Písek. A tady přijde, že všechny ty povrchy, já jsem to teda úplně nějak neskoumal, ale jsou jako stejný, jakože je to prostě povrch mimo silnici. Kdežto většinou v těch závodních hrách je nejhorší písek, ten hrozně zpomaluje a strašně blbě se z něj vyjíždí. No, tady silnice brzdí. Už známe. Už zase někdo dolejzá. Checkpoint. Asi vyzkouším ty tlačítka, až budu poslední, abych to nemohl na něco svádět. Čím se kouká dozadu, protože tam byly ještě nějaký. Já si to pak přepnu na nějakou cizí formuli a nebudu vůbec koukat na sebe, to je taky možný. Ne, že by to teda mělo jít, bylo by to dost divný, ale... To asi snad ne. Vlastně, proč ne? Se do něj ťuknu a hodím 2 hodiny. Takže z druhého místa jsem 8., 9. Toto si můžu už vyměnit. Zkoušet ty tlačítka. Tohle byl asi pohled dozadu. Je dost divnej. Co to je? Já tady jezdím po dvou. Tamhle je cíl, já tam potřebuju. Ježišimare, dělej. Metr před cílem. Mi dojde čas. Nebudu se tomu divit. To byla taková frajeřinka, jo. Zastavit metr před cílem. Belgie. Ještě dám nějakou jednu známou trať. A teď už tam nebude žádná známá. Vypnu si to. Tak tady to vypadá taky hned na zatáčku doprava. Tak teď to bude ono. A teď se mi to nezdá. Tam byla totiž vždycky taková hrozně dlouhá rovinka. No, tady je hned zatáčka. Ale tohle taky asi znám. No jo, tohle znám. Tuhle zatáčku znám. Nevím, jak se to jmenuje sice. Nebude tohle ta Monza? Já nevím, jestli tohle je Monza, nebo tam to byla Monza. A nebo to bylo Hockenheimring. Jedno z toho tohle to bylo. Teď už se můžu podívat dozadu.
Já nevidím, kam to vede. Zkrátka. Písek, to značí velkou zatáčku. To taky jde tady na té široké rovné silnici. Se toho nebojí. No ale tady je vidět, že teď jsem projel tu zatáčku úplně perfektně. A hned on zmizel. Už nebyl slyšet za mnou. Když se to člověk naučí, tak oni nemají šanci tady. V té arkádě. Kdyby to chtělo poštelovat asi převodovku, aby to trošku víc jelo. Ale tam byl asi ten box. Tohle neznám, tohle je divný. Já jsem v boxu, nebo nejsem, nebo kde jsem? Já jsem byl asi v boxu. Ani jsem o tom nevěděl. Proto mi to přišlo takový neznámý najednou. To jsem ještě furt, nebo co to je ty? Ne, to už je normální cesta. Bylo to nějak moc hubeně. Asi někdo za mnou. Vedle mě dokonce. Ty obrubníky jsou nebezpečný. Zajímavý, že každá, aspoň tenkrát, každá hra to prostě měla jiný, ty závody. Když to byly formule, tak každá hra byla jiná. Dneska je možná každá jinak hnusnější. Jedná vypadá líp, druhá hůř, ale... Že by se stalo, že v jedný budou nebezpečný obrubníky a v druhý, já nevím co. Asi úplně ne. Jestli jich vůbec víc je, ale bude taky jedna, dvě hry. No, to se nedojedu. Se furt se tady bude motat. Hlavně, že je přede mnou, ale motá se tam jak nudle v bandě. Se motá za mnou, klidně. No, slyším, jak jede po obrubníku. Teď do boxu to radši nevemu, tentokrát. Tenhle box je nějaký šílený. Třetí kolo. Kolikže to tam psalo kolo? Snad ne 7. Tolik to nedám, to se tady někde vysekám a dojde mi čas. No a tady taky cesta nějaká, ani po ní se mi to nedá jet. No tak teďka už to nedojedu. To je jasný. Jsem 11. to není problém, ale problém je 11 sekund. To nestihnu ani k té zkratce. Stihnu. A jsem 10. Jsem předjel. Zvenku. To se mi často nestává. Že mě předjel hned zpátky, takže to se nepočítá vůbec. To umí každej. Někoho předjet zvenku a vylítnout. Tohle už je klasika. Předjet zevnitř a vylítnout. Ještě žiju. Devátý. To vemu boxem asi. Bylo takový příjemnější.
Nebylo, vlastně já jsem tam hodil hodiny. Jenže vzít to tím neboxem, to je taky blbý. Ježišmarja, teď jsem si to nevybral úplně. Ale ono je nějaký bezpečnější dokonce. Tohle už ne, to není, to není. Já jsem šestej. Tak to je dobrá zkratka. A navíc do ní ani nemusím jezdit, já se jí nemusím vyhýbat hlavně. Není to nacucné. To jenom tudy, nemá cenu se vyhýbat. No tady na tu druhou cestu jsem se měl napojit, sakra, no, a je to tady zase. Na ten čas dojde, já to vím. Teď už je to jasný. To tam ani nedotlačím. Když on nějak brzdí, kdyby tam vyřadil a jel na neutrál, tak tam krásně dojedu. Itálie. No tak to by bylo všechno, ale já bych chtěl teda vidět nějakou závěrečnou tabulku aspoň. Že bych to zkusil nějak takhle jenom aspoň odmačkat. Nebo počkat. Já tam zkusím to přerušit. Jenže ono mě to asi vyhodí z toho... Tady, když dám abandon, tak mě to asi vyhodí z toho... šampionátu celého. Ne. Vypadá, že ne. Takže já to takhle abandonnu všechno. A pak uvidím, co bude na konci. A je tam docela dost tratí teda. To je dobrý. Luxemburg. Lucembursko. To nechám zrychlený. Japonsko, to bude ta Suzuka. A to je asi poslední. Japonsko bylo. To bylo poslední, ne? Moje. Evropa, hele. Tak to nebylo poslední. To je zase Evropa. A už nemůžu nic. To už je konec asi. Můžu dát jenom save. Race nemůžu dát. Dáme save. OK. Uloženo. Co jako? No to je všechno. To je jako konec šampionátu tohleto, jo. Dal jsem start? Něco se děje. No to je furt ta Evropa. Co já jsem tady vyvedl, když jsem dal abandon normálně. Se jim nelíbí. Co to nějak zbláznilo? Já tady můžu dát start. A tady vůbec nikde start není napsaný. Normálně jsem dává race. Máčnu start. Začne se načítat teda tato tráť. Já ji teda prohraju regulérně. Odstartuju to, nechám to zrychlený. No, nechám, ať mě ubyde čas. Pak uvidím, jestli se něco stane. Nevím teda, proč to s tou předchozí tratí šlo. Zase je to třeba chyba emulátoru. Protože jako když tam nemůžu dát... Ne, to je prostě... Tak já nevím. Tak se to nějak zbláznilo. A nebo to nechápu, nebo musím vyhrát. A nebo je to prostě konec. Poslední trať. Nevím teda, proč jde ale odstartovat startem a jak se z tohohle mám dostat. Back, kde bych dal back. Exit čempionát? No to je nesmysl.
to je, chápu. Chápe to někdo. Tak nevím, co to má znamenat. Ještě jak bez sejfování, když jsem to sejvnul. To sejvnu ještě. Jednou. Bude mě to varovat teď? Nebude. Tak nevím, co to má znamenat. No tak to by bylo všechno. Monaco Grand Prix. Pěkná závodní hra. Tomu vlastně nejde pomalu co vytknout, jo. Kromě toho retro závodu, teda ten je úplně nehratelný, protože to nezatáčí a furt to hází hodiny, když člověk jede 60. Ale jinak tady to arkádový závodění úplně v pohodě. A to simulační, to bude ještě víc v pohodě. To jsem radši moc neskoušel, protože to bych házel taky furt hodiny, ale tam by to bylo aspoň opodstatněné. Ale tady to je super, no. A je tam spousta tratí. A jsou tam i takový, který jsem nikdy nejel. Nevím, jestli jsou vymyšlený teda, ale byly dobrý. Takže paráda, no. Taková stará hra a takový osvěžení, že tam narazím na tratě, který prostě jsem nikdy nejel. Vždycky furt ty samý dokola jenom. To menu je trošku splašený. To ukončení těch závodů, že musím dávat takhle divně, místo abych to normálně odmáčknul. To je za muziku. To radši odmáčknu, ještě mě zabanujou. Už celou dobu mě nikdo nezabanoval. Tak na konci kvůli písničce by to bylo blbý. Nebylo zbytečný. No, líbilo se mi, že ty cizí jsou, nebo cizí, no, soupeři prostě dělají taky chyby. Vysekají se, vyjedou mimo tráť, nabourají a tak. Takže prostě a celkově člověk má šanci je dojet. No, takže já nemám co vytknout tady tomu. Dobrá hra. Jediný, co mě tam teda trošku vadí, je to zatáčení, který asi bych chtěl nějak ještě naladit. Kolikrát bych potřeboval zatočit víc, ale tomu těchto her většinou nebejvalo. No. Ono to tak nějak jako ladí vzhledem k té rychlosti, to zatáčí, čím jedu rychlejší, tím to zatáčí míň, což je jasný, jinak by se to nedalo ovládat. I když je to na tom analogu a tam bych si to mohl teoreticky jako zatočit, jak vlastně chci, ale kdyby mi to dovolilo, tak by se to podle mě nedalo ovládat, to bych jel furt smykem. Takže asi dobrý. Akorát ty nakopávací obrubníky, to je, ale to vadí jenom mně, protože já mám speciální styl jízdy s kratkama, jo. Takže tam mi to vadí, kdyby jezdil normální člověk po silnici tak, jak se má, tak mu to nevadí. No takže za mě super, super hra. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Případně si pořídit hru na přání, kterou zahraju jako tuhle. Jako to chtěl Kensitram. A příště se uvidíme zase u další retro hry.